Svodka událostí o zjištěných případech za dobu od 00 do 24 hodin na území obvodní správy SNB Praha. Vyhlašuji pátrání po osobním automobilu Škoda 110 LS zelené barvy, státní poznávací značky UOB 9007. Výrobní číslo motoru 136 997/4. Výrobní číslo karoserie 15.12.1934 bytem králíky číslo popisné 157. Ve vozidle se nacházel občanský Liborek říká ty holce, slečno, ta limonáda je ředěná. A ona na to, vy toho tak víte. A ona na to, zavolejte mi vedoucího. A ona říká, vedoucí jsem tady já. A tak Liborek, tak knihu přání a stížností. Ona říká, no tak tu má vedoucí zamknutou ve stole. A ona to, ale slečno, poslyšte, ale to jste přece vy ten vedoucí, ne? Ona říká, no, já jsem tady vedoucí tehdy, když tady vedoucí není. Tak to už Bramburek zbrunátěl a začal ječet na celý kolo. A slečno, víte, kdo jsem já? No a ona říká, no, vy jste Libor Krycárek, jste tajný z našeho obvodu a jste známý tím, že prožerete celou výplatu. Ale ty nebudeš moc chytrej, viď? O vejplatě vůbec nic neříkala. To by možná ne, ale mě jo. Pánové, pánové, netrvá vám ten oběd dneska nějak moc dlouho? Kdo má výjezdovku? Libore? No. Vloupačka ve Špálově ulici, ovoce, zelenina. V noci? To by snad bylo trošku pozdě, teď v poledne. 11 000 v kase. To by byli někde na obědě. No, to se uvidí. Kdo má službu z vyšetřovatelů? Jarolím. Náš úhlavní kamarád. Můžu jet s nima? Tak si. Můžu jet s nima? Stalo. Co by se mělo stát? Přijdeš tak pozdě. No tak mladej, padám, pojď. Já vás tam přece nemůžu pustit, když to mám zakázaný. Nevím, já nic nevím. Kam se cpete, pane, dovnitř nemůžete. Dobrý den. A promiňte, já to tady hlídám, prosím, prosím. Tak kam pak, mladíku, kam pak? No, no, no. Ten k nám taky patří, když nevypadá. Aha, promiňte, tak prosím. No, vidíte, co jsem říkal. Tak tady je ta kasa a já se vedoucí, paneši. Tu kasu kompletně, jo. Tam bylo přes 11 000. Tak pane vedoucí, jak to bylo? No tak to bylo strašně jednoduše. My jsme šli tady za roh na oběd v Šulcu. Kdo my? No, my tři, jak jsme tady, nás víc není. Kolik to bylo hodin? Hned, jak jsme zavřeli krám, něco po 12. Kdo šel poslední? Nikdo nešel poslední. No někdo vždycky musí jít poslední. Ne. Kdo zamykal dveře? No já. Děkuju. Aha. No, ale děvčata na mě čekali, že se na mě čekali? Ano. Náš pášek nás držel za ručičku. Ale na zpátky jste se vrátili taky společně? Mm-hmm. Samozřejmě, jak jinak. No a když jste vyšli do města, bylo zamčeno? No. Ano, bylo. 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 Ale jak šla květa tady kolem kasy, tak odpovídá. Pane šéf, někdo se nám podíval... Žádu. Promiňte. Někdo se nám podíval do kasy. No, já neváhal. A našel jsem si v telefonním seznamu vaše číslo a... Ale pokračuj tedy, já se tady rozhlídnu, jo? Prosím. Jo, prosím vás. Prosím. Může jít někdo se mnou? No, samozřejmě, je to. Kdo všechno má od té prodejny klíče? Tak klíče jsou dva. Jeden mám já a jeden moje zástupkyně tady, pan Maruška Klímová. A kde vy ho máte, paní Klímová? No, v portmance. Ta hospoda u Šulců, to je tady někde blízko? On je tady za rohem, asi 30 kroků. 50. Ani ne. Na té kase nic není. Bude tady ještě něco? Tady nic. No. Jak dlouho jste se tam zdrželi? Byli si ty dveře, jo? Jo. Vy tady nemáte žádný zadní východ. Debák, my všecko taháme přes krám. Už to mají celý adaptovat, čekáme na to jako na smilování. Hele, zeptej se tady kolem po barácích, jo? A na co se mám ptát? No na co, no, jestli se tady kolem poledne něco nedělo. Domovnice nebo důchodců, ty jsou vyložený ve okně, ty nemají co na práci, jo? Dobře. A
Po dobu oběda jste byli všichni pořád spolu? Pořád. Jednou si pan vedoucí odskočil. Kam pak jste si odskočil? Byl jsem se vyčůrat, to snad můžu, ne? No to jo. Co to je? Člověče, on je to otevřený. Jak to, že to je otevřený? Asi od aranžerů. Tak oni tady byli aranžeři, jo? No, dopoledne dělali výlohu. Hele, ten výklad mě udělej pořádně, jo? Jo. A oni nechali tu výlohu otevřenou? No asi jo. To je zajímavý, že jste si toho nevšiml ani vy. Pane, dopoledne byly banány a pomeranče, to byl fofr. Podívej se, jak nám tady ty aranžeři nešlapali. Dejte mi na ně adresu, já tam na ně vlítnu. Hned teď? No jasně, to chce fofra, aby nestačili zahrávat kostičky. Hele, ty tady pokračuj furt pryč, jo? Ne, nebo ne. Udělej si tu šlápotu a pojedeš se mnou. Viděli aranžera, jak les do výlohy? Za těma právě jedu. Ty už o něm víš? Jo. Ahoj. Nemám jet s tebou? Ne, zůstaň tady a dívej se kolem. Pak se s Jarolímem vrať k nám. Jeď. Pane! Pane! To jsem vám říkala, že mě bílej plášť. Jo, říkala. No, já jenom, abych na něco nezapomněla. Děkuju vám. Tak pojď, tady už nic nevykoukáš. To je jenom na obyčejnou kličku, to se dá otevřít i zvenku. Neboj, Winter to má ofotografovaný ze všech stran. Libor už to aranžera má. Zatím jel za nima. To bude zase jednou bleskově vyřízený případ. To bych se divil, od něho jsem to ještě nezažil. Tak ty aranžeři to nejsou. V 10 hodin odešli a z dílny už se nehnuli. A sakra. Tak to nemá Liborek rád, když si to tak zamotá. Hele, nech si to, nech si to. Jak nemá do večera pachatele v protokolu, tak je nervózně jak šestí nedělka. Co ta stopa ve výkladu? Ale to vůbec na nikoho nepasuje, to je malá noha. No třeba to bude nějaká ženská převlínku za malýho chlapa. Pasuje jako ty čahoune. Pánové, to bude nějaký chladnokrevnej chlap, který už to má za sebou povíc. Z galerky to nebude nikdo, to není jejich styl, dělat volupačku v pravý poledne. To by měli strach. Ty myslíš nějaký nováček? Podle mě nejspíš. To by mi tak ještě chybil. A co ty z toho krámu? Ty byli společně na obědě. No a co? Jeden šel čůrat a cestou strčil klíč kamarádovi. A nebo už tam dávno nejsou jen dva klíče, ale víc. A nebo jsou všichni tři domluveni, že se šábnou. Tady je možností. Ono je to zkrátka, Liborku, taková hodinářská práce. A tu ty moc nemiluješ, viď? Pane vedoucí, nezamykejte to. Co se stalo? Vy se ptáte? Já se neptám, já jenom, že už jdu domů. No věřte tomu, pohovoříme. No zamkněte si to. Tak mi povězte, jak to bylo. Co? Poledne. Vždyť už jsem to všechno jednou uvedl do protokolu. Tak to uvedete do protokolu ještě jednou. Důkladně. Ale já nevím co. Všecko od začátku. Kolik bylo v té kase? 11 200 a nějaký drobník. Kdo bere peníze? Já a Maruška Klímová. Kdo je bral naposledy? Ona. Já uklízel. Prosím vás, co jste tady uklízel? Bedny a všecko, co tady leží. Vy jste šli na oběd.
Tak mladá a vaše zástupkyně se šli převlíct. Jsem dozadu? Jenom si sundali plášť a trochu se učesali. Takže vy jste tady zůstal sám. Co tím chcete říct? Nic, já se ptám, jestli jste tady zůstal sám nebo ne. Ano, ale to jsem tady každou chvíli. A já se neptám na každou chvíli, já se ptám na dnešní poledne. Ano. A vy si nesundáváte plášť? Sundávám. Tady vzadu? V poledne ne. A proč ne? Aby jsme se tam nemotali. Mhm. Takže vy jste stál tady u kasy a čekal, až se dámy upraví. No? Já jsem nestál u kasy. Já uklízel. I kolem kasy? Jo. Aha. Jste ženatý? Ano. Máte děti? Jo. Dvě holky. Jo, holky. Kolik jim je? 17 a 21. Je. Ty musíš stát pěkný prachy, co? Jak to myslíte? No jako paráda a tak. Ty jsou náhodou vedeny ke skromnosti. A auto? Máte? Volvu, starou. Ale koupil jste jako novou, že jo? No, už dávno. Co chata je? Jo, taková kůlnička. No jo, tak se na ní podíváme. Jo, co paní chodí do práce? Ne, ona je nemocná. No tak to si ověříme. Jo, kde jsme to přestali? Aha. Takže, vy jste stál tady u té kasy, v který bylo 11 000 korun a nějaký drobný, že jo? Ale já jsem ty peníze pro Boha neukradl. Tak co na to říkáš, Rudlo? Na tu poslední loupačku. Jestli někdo nechal odevřený ten výklad, tak to mohl udělat kdokoliv, kdo šel kolem. Ty myslíš třeba nějaký kluk? Třeba. No. Tak to by bylo vůbec to nejhorší, co by nás mohlo potkat. Libor mačká toho šéfa? Jo. To nevidím nadějně. Já taky ne. Zeptej se, co tomu říká galerka. To by mě moc zajímalo. Zkusím to. Znáš Libora? Tak si to probereme ještě jednou od začátku. Teď už to probíráme po pátý. No, probereme si to třeba 10krát, až se dostaneme k nějaký pravdě. Ale já přece říkám pravdu. No, tak to se mi nezdá. Jak to bylo s tou výlohou? S jakou? Jak to, že byla otevřena? No, asi nechali otevřenou ty aranžéři. Nenechali. Tak to lžou. Víte proč? To nevím. Oni totiž vůbec neotvírali. Za celou tu dobu, co tady byli, byla ta vejloha zvenku zavřená a všechno, co do ní dávali, dávali odsaď zevnitř, z krámu. No sakr. No to je pravda. No vidíte, že jsme se přece jenom něčeho dobrali. Čeho? Že tu vejlohu otevřel někdo úplně jiný. To jo. A proč asi? Aby se tam dostali. A nebo, aby tu kasu na ty aranžery svet. Co tím chcete říct? Že si to probereme ještě jednou od začátku. Takže nic. Ale to ne, přiznal to dost. Z metráku starých bramborů dělal skoro půl druhýho novejch, předražuje rajčata a že je zčuchnutej se závozníkem. Jen to kasu, že nevybral. No. Hm. Jak dlouho jsi ho vyslýchal? Chvilku. Takže dlouho. Nevážně, chvilku. Ty, Libore, nehraj si se mnou. Ale já si nehraju. Nemohl bych na něj dneska ještě počkat. Nejdřív musíš důkladně prověřit okolí. Tam se přece musí najít někdo, komu v té době bylo něco nápadného, ne? Hmm. To se musí důkladně prošťourat. Rudla říká, že to je něco neobvyklého i pro profíky. Libore, to tady ještě nebylo. Dej si na to pozor. Teď já si dávám fakt. No, o tom právě rozpochybuju. Thank you.
nehlídáte, pane tajný. Potřebuju si vás vyslechnout. Pana šéfa, snad ne, ne? S tím jste si přece povídali celou noc. Přesto s ním musíme začít. Tak pojďte, pane vedoucí, proberem si to ještě jednou od začátku. Může to vzít? Proč byste nemohl? Tady je ovoce a zelenina. Ano, je tady. Moment. To je pro vás. Právě nám hlásí operační, že do zelinářství v Havránkově ulici vnikl výlohou neznámý chlap v bílým plášti a vybral kasu s 15 000. Cože? Nech toho vyslýchání. Posílám ti vůz s technikama s Jarolímem. Ano. Něco se stalo? Stalo. Vlastně nic. Budu to zase muset vypravovat všechno od začátku. To už není potřeba. Rozhodl jsem se, že se na to taky podívám. Takže ta uzavřená verze s tím vedoucím, který fingoval v loupačku, asi nesedí, co? Zjistil jsi něco kolem? Nic. Jedna stará babka ho viděla. Už přece říkala včera Jiříčkovi. No, my jsme mysleli, že to je jeden z těch aranžérů. Ti, pokud vím, odešli oba v 10. Tenhle tam byl ve 12. No my jsme, teda já jsem nezjišťoval přesně čas. To jsme si ujasnili až teď nějak, no. No to bude všecko stejně úplně jinak. Tady to bude taky na ten čtverhránek. No, vidíš tadyhle? To je tohleto kolečko. No jo, to je ono. Dobrý den. Dobrý den, já jsem Lučová, vedoucí. Tak poručí kupák. Prosím, pojďte dál. Šli jsme na oběd. My tady chodíme všichni společně vedle do závodní jídelny Tatrovky. Teda všechno jsme pořádně zavřeli, vepředu i vzadu. A když jsme se vraceli, tak už z dálky vidím, že je ta výkladní skříň pootevřená. No mě to bylo divný, protože tady dneska nebyli aranžéři, no ale vevnitř už mi to bylo jasný, dovolíte. Já jsem si udělala hrubý odhad tady, no. 15 000. Mm-hmm. Pátrání vede tady, soudruh poručík. Kuba, víme, že to včera nebylo tak docela bez chybičky. Já vím. A že jsem tě vlastně ani dneska v tom krámě neměl zastihnout. Já vím. Prosím tě, vzpomeň si na to, co říkal Rudla. Ten případ není podobný žádnému, který jsme až doposud dělali. Ten chlap, co si to vymyslel, to zřejmě dělá jako svoje solový číslo. Takže... Je ti to jasný? Je. Důkladně si to promysli, rozeber to ze všech stran a se vším, co tě napadne, přijď. Ano, takže v tom můžu pokračovat. No, jistě. I po tom hrozným včerejšku. Ti, já vím kam. Myslíš, že je to dobře, že jsi mu to nechal? Já vím, co se o Krajcárkovi říká. Že má výdrž, ale že mu to moc rychle nezapaluje. Hmm? No dobře, možná, že není nejrychlejší, ale když se do něčeho zakousne, tak to nepustí. Nezapomeň, že na tom začíná dělat i městská správa. Nesmíme si udělat ostudu. Budeme na tom dělat všichni. Co to je všichni? Povede to Krejcárek. Nechci mu to brát.
Nejsi moc lítostivý. Myslím, že tenhle pocit ze mě kluci určitě nemají. Ty pořád vidíš, co by to bylo před lety s tebou udělalo, kdyby ti někdo vzal případ, viď? Slyším. Už tam jde. Ten váš aranžér právě udělal třetí obchod. Tentokrát papírnictví. Libore! Kde je Libor? Dělal si to vystřihovánky, jak slyšel o té třetí hloupačce, tak vylít jak čert. Jaký vystřihovánky? No, ale spíš ty práporky zapíchá do mapy podle toho, který krámí ten šikula bude navštěvovat. A k čemu to bude dobrý? Pořád to samý. Ale je to výživný nápad. Doufám, že toho nenechá. Ty nám tady ještě chyběli. Tak obvode, puste nás k tomu, ať vám s tím pomůžeme. Prej už lapáte po dechu. Proč my bychom měli lapat po dechu, pánové z města? Hlavně nějaký pořádný otisky prstů potřebujeme. Proč ti pořád vadí, že se o to zajímá město? Vždycky přece dělají na akcích, které se týkají větších věcí a víc obvodu. Zatím je to pořád ještě na našem. No zatím. A je tam něco novýho? Byly tam nějaký otisky prstů. No a? No nejsou v evidenci. No to jsme snad čekali, ne? Máš nějaký jiný nápad? Krom ty mapy s práporkama. Já nevím, co pořád všichni proti té mapě máte. Teď je to teprve začátek, snad mě ještě něco napadne, ne? Takže zatím nic. Výlohu si musíte zajistit. Zajistím. Nebo někoho zraní. Právě končím.
Já jsem byl nejdřív na toho strážmistra pořádně namíchnutý, ale potom jsem si uvědomil, že kdybych já byl v jeho situaci, no tak bych se choval zřejmě zrovna tak. A vsadím se, že i ostatní taky. Totiž největší nebezpečí toho aranžera je v tom, že ta jeho finta je postavená na naprosté normálnosti a samozřejmosti. Rozumíš, on se pohybuje jako aranžer, takže nikdo proti němu nic nemůže mít a nemůže proti němu zasáhnout. To je tak dokonale vymyšlený, že proti tomu není obrana. Co tím chceš říct? Krejcárku, snad to nebalíš. Ale já jsem chtěl říct, že nestačí upozornit naše dopraváky a hlídkaře, protože při počtu těchto obchodů s tím zavíráním, to je naprosto neúčinný. A co by bylo účinný? No nastrojit na ně nějakou pást. A jakou pást? No bohužel dost velikou, protože do malý by nám asi těžko vlez, viď? A co to znamená? Pánové, rozumíte mu někdo? Já ani slovo. No to znamená, že bychom si udělali seznam všech obchodů zatím ve Velký Praze. Projednali bychom to s těma podnikama, aby si opatřili do výloh zevnitř zástrčku. No a tím pádem by byli zajištěný. Ale určitý úsek, určitý počet ulic a obchodů by se nechal volnej, no a ten bychom hlídali. No a aranžer tím pádem by musel pracovat přesně tam, kde my potřebujeme. A my bychom měli daleko větší možnost dodrapnout. No, to je pěkná ptákovina, tomu bude přece těsně podezřelý a ani ho nenapadne vlíz do těch tvých 8-10 krecáků. No, ale to bych nesměl být takových 8-10, ale... No, ale? No. No, kolik? No, kolik, no. No, já jsem to vypočítal, číslil, no takových 250. No, ty jsi se zbláznil, brácho. Kdy se žineš 250 párů v oči, aby ti každý poledne hlídalo těch tvých 250 kvelbů? No musíš se sehnat na městský správě na obvodech, ne? Ta akce s těma zástečkama, kolika obchodů v Praze se to asi týká? No tak já proto nemám sice přesný podklady, ale odhaduju to na takový 4-5 tisíc. 4 až 5 tisíc v obchodu? Já omdlím. Tak kamaráde, na to zapomeň. No co blbneš, já jsem o tom přemýšlel. Promiň, že jsem se tě dotknul, myslím. No, uklidni se. Ještě něco nebo už jsi skončil? Skončil. A k tomu někdo něco? Takovou akci nám někdo neschválí. Takže ať se nám radši lidi smějou, že nás nějaký darebák tahá za nos, že jo? Nezdrušuj se, prosím tě, a nech mluvit ostatní. No tak já si myslím, že bychom takovejma manévrama toho dovedu jenom vyplašili. Vždyť já to mám promyšlený, jak to zakamuflovat. Jo. No. Co ty, Jiříku? Mně se to líbí. Já bych do toho šel. No jiný možnosti a varianty nejsou, to vám garantuju. Musíme najít způsob, aby jsme zvládli pátrání vlastníma silama, pochop to. Ale nic takového neexistuje. Ale tohle mi neříkej. Neříkej mi neexistuje. Když budem takhle mluvit, tak nikdy na nic nepřijdem. Penízku, já myslel, že Břeťo nikdo nezvedne ze židle, ale ty jsi to dokázal. Liborku, vem to. 2:45. Z nějakého krámu ti posílá pozdrav aranžér. Slyším. Jo, vyřídím. Tak je to obchod s drobným spotřebním zbožím. Na náměstí Družby. Ale to není přece náš obvod. Kdyby mě někdo hledal, tak už dneska nepřijdu. Co tady děláš? Já tady na tebe čekám. A co se stalo? Aranžer zase zaúřadoval. To taky, ale já jsem se chtěl vrátit k té naší debatě, když mi to přišlo líto, že to takhle skončilo. No jo, no tak dobrý, už to nech bejt. Já jsem byl rozčilený, ty možná taky. Ale o tom já nemluvím. Tak o čem? Víš, já si myslím, že ta moje metoda je to opravdu jediná možná. Libore. Slyším? Víme. No, pracujeme na tom. Přijdu. Náčelník musí být za ním. To je kvůli aranžerovi? Jo. Jak se kolem toho začíná zvedat hladina. Jo. Ty jdeš za ním teďka hned, jo? Jo. A řekneš mu to?
O čem? No, o té metodě. Ale Libore, prosím tě. Prosím tě, nech se přesvědčit, ten chlap je vážně fantomas, ten je nepolapitelný. Podívej, ten se neubne na jeden konkrétní kšef, ten jednou tady, po druhý tamhle. Dobrou noc. Dobrou noc, děkuji. Dobrou noc. Podívej, on si počká navíc, až jdou lidi na obě, rozumíš, a pak tam teprve jde? No to za prvé. A za druhý, i kdyby se ty lidi z toho oběda vrátili a našli ho tam, no tak ho najdou za výlohou a mu tam pracuje normálně jako aranžera, nic se neděle. No to si teď vymyslel. No to samozřejmě, ale připustíš, že se to může stát. Navíc my známe jeho popis, je asi tak 150-160 cm vysoký, je mu kolem 50, nosí knír, no my všecko víme. Ale není nám to vůbec nic platný. To snad ne. No jak to? No samozřejmě, že jo. Ten chlap si takhle ukáže prstem, který hnízdo vybere. Dneska tohle, zítra tamhle to, pozítří tohle to. No dobře, Libore, já musím jít za starý. Jo, prosím tě, hele, řekni mu, že tohle to je jediná možná metoda, jediný správný způsob je v té veliké akci. Jo. Musíš ho přesvědčit, prosím tě. Jo, pojď, já musím za náma zamknout. Já tady na tebe počkám, ne? Ne, počkej u sebe. No, dobře, no tak, ale řekneš mu to, jo? No jistě, když nemám sám jiný nápad, tak mu to musím říct. Přesvědč ho, prosím. Máš něco? Jseš tady ještě? No, když jsem říkal, že tady na tebe počkám. No jo, ale já jsem nevěděl, že to bude tak dlouho trvat. Byly tam z městské zprávy, takže, Liborku. Jo. Co to máš? Hele, těch 6 modrých, to jsou ty, co vybral. A těch 250 červených, to jsou ty, co musíme ohlídat. Počkej, ty už víš, že to je rozhodnutý? Ne. No, ale udělat jsem to musel, ne. Libore, ty mě zničíš. Takže... To prostě rozjedeme, jo? No rozjedeme, ale napřed musíme promyslet všechny organizační opatření. Co promyslet? No to mám připravený. Břeď to sleduj. A řeknu ti, to byla pěkná makačka na bednu. S jednotlivými pracovníky na ředitelstvích příslušných obchodních organizací bylo domluveno, že v rámci údržby prodejen přijdou zámečníci a truhláři a zajistí jejich výkladní skříně zástečkami zevnitř. Celá akce musí proběhnout během 6 neděl. Od toho dne bude podle rozpisu hlídáno 247 prodejen v určených obvodech po dobu jednoho týdne. Poněvadž se pachatel vloupává do prodejen v průměru 2x až 3x týdně a poněvadž byly vybrány prodejny v obvodech, které navštěvuje nejčastěji, předpokládáme, že to bude dostatečná doba pro jeho zadržení. Vybrané operativní skupiny obsadí všechna určená místa a od 12 do 14 hodin budou střežit všech 247 objektů. Pohotovostní vozy budou připraveny na 6 styčných bodech, které máte na plánku, a mohou být na kterémkoliv místě činu nejpozději do 3 minut. Celou akci bude řídit naše obvodní správa v přímé součinnosti s městskou správou. Domnívám se, že úspěch nám může přinést jen naprosto přesné plnění akce do posledního detailu. To je všechno. Takže nám už schází jenom ta maličkost, aby se na místo činu dostavil i pachatel.
Tak co, seš napnutej? Co tady děláš? Proč nejsi ve svým voze? Já jsem to tam nemohl vydržet. Jestli se někde objeví. Já tam doběhnu dřív, než vy tam zavoláte. Slyším. Kde to je? Jo, posílám tam autohlídku. Kde to je? Našel, to je auto havárie. Flora 3, Flora. Flora 3, slyším. Příčina 23, autonehoda, osobně autochodec. Jeď na místo, záchranku posílám. Flora 3, rozumím, jedu. Příčina 23, autonehoda. Osobně autochodec. Slyším. Já se zeptám. Štyrka se ptá, jestli má ještě čekat, když už se personál vrátil do obchodu. Nemusí. Ale řekni, že to zítra platí. A to on ví. No jen mu to řekni, prosím tě. Dobře, pro dnešek konec, zítra to platí. Tak zítra. Flora, slyší. Můžem to zabalit, to nemá cenu. Dokončit akci podle plánu. Dokončit akci podle plánu. V pondělí pokračujem. Rozumím. ...132, už se vracejí do Králu. No, rozumím. 27, konec, balíme. 113, s čímhle jsme to nevyhráli, co? Našli. 62, žádný další rozkaz, že ne? 215, no, balíme. Opouštíme stanoviště. 112, ve 13.30 se vrátilo. Řeťo? No? Musíme v tom pokračovat. Libore, prosím tě, co si od toho slibuješ? Přece toho nenechal. Takovej případ v dějinách kriminalistiky je naprosto neznámý. Sakra, že by se něčeho lek? Čeho? Že to je hlídaný? No tak bude někam jinam. Požádej aspoň o týden. No, jak to zdůvodním? No jak no, řekni, že týden to vydržel, ale 14 dní to v žádném případě nemůže vydržet. No na tom něco je. Hele, takovou akci přece nikdy v životě nedáme dohromady, Břeťo. Já to zkusím. Břeťo? A ti daj aspoň týden. Dostali jsme ještě 4 dny. Úterý, středu, čtvrtek, pátek. Jo, Liborku, ale co budeš dělat, když se aranžér do toho pátku do ty tvý pastičky nedostaví? Máš na něho vymyšlenou nějakou jinou fintu? Ten se neboj. Ten prostě přijít musí.
Pánové, pánové, jsem mi vstup zakázán. Já vím. Slyším. Tady Hvězdoslavova 4. Muž v bílém plášti vlezl do výkladu zeleniny. Rychle přijeďte. Máte? Nevnitř. Kde u něj? Kolega šel pro vedoucího, aby to otevřeli. No na to nebudem čekat. Já jsem tady! Vy jste od policie? Vyndejte ty ruce z kapec. Co tady děláte? Já tady opravuju topení. Ale váš člověk mě tady najednou z ničeho nic začal hlídat. Jak jste se sem dostal? No, mě sem normálně pustili a pak šli na oběd nebo co. Hlíte, nemohli byste říct tomu vašeho mládenci, aby mě pustil? Já si musím zajít pro těsnění. Potom. Tohle nebude váš plášť, co? Ne. Kde se tu vzal? My fasujem tyhle modrý. Takový teď nosí to penáři. Co? No. Tak půjdem. Prosím.
postřeh. Já zajdu za náčelníkem. Tak ten chlap se jmenuje Ludvík Kostelecký, narodil se 12.6.29 v Českých Třebových, bydlí Soukupova 12, Praha 4. Pane Kostelecký, vy jste zaměstnán u Národního podniku stavu jako... Jako topenář. Topenář nebo topič? No, teď dělám topiče. Takže topič? Jo. Ale v podstatě jsem topenář. Bydliště Soukupova 12. Soukupova. To souhlasí. Souhlasí. Ty zajdeš do podniku a zjistíš všechno, co se dá, zejména polední časy, jo? Ty zajdi za vyšetřovatelem, ať sežene příkaz k domovní prohlídce a vemte sebou někoho z Národního výboru, ale hoď sebou. A ty mi zjistíš, jestli přeci jenom v evidencích o něm nemáme nějaký záznam. A ty se vrať. A hlas mi všechno, co bude podezřelý. Ale s tím výslechem pomalu, nepospíchejte. Uhodíme na něho, až budeme mít všechno pohromadě. Já vím, ale teď je to všechno jasný, ne? Řekl jsem pomalu. Pane Kostelecký, jak dlouho pracujete ve svém podniku? To je 15. rok. A předtím? Předtím jsem byl v jednom družstvu. Ale to se rozpadlo. Jak se jmenovalo? To družstvo. Já už si nevzpomínám. No tak vzpomínejte. Počkejte, to by jako nějak... Vás to zajímá? To víte, že nás to zajímá. Nás zajímá úplně všechno. Tak jsem tam byl celkem normální byt, nic moc. Jen jedna odrostlá dcera, ale docela pěkná. Máte všechno, čeho si všim? Ne, ještě dvou účtů. Jakých účtů? Na izolační lepenku a na leždičky do chaty. No a co s tím? No, ty lepenky je za 12 000 a dlaždic za 8. A sakra, no tak to bude pěkná chatička. Kde to je? 15 kilometrů, u Davle. Hned se tam rozjeď, všechno pořádně okoukni a rychle se vrať. Pane Kostelecký, vy bydlíte v Soukupově ulici. Ano, Soukupova 12. Máte velký byt? Ani ne. Tři pokoje, ale takový mrňavý. To víte, když má člověk holku na vdávání, tak... Ano, to je pravda, to není nic moc. Ano. Chatu máte? Ani ne. Spíš takovou boudu. Prší mi do ní. Libore. Ten chlap si staví místo chaty vilu za pár set tisíc už podle letního odhadu a tohle je plat jeho a jeho ženy. Tak už to na to směřujte. Papírek nemá nic, ale otisky souhlasí. Tak to na něho zpuste. Pane Kostelecký, tak jsme si ověřovali vaši výpověď a zjistili jsme, že vy jste v obchodě s ovocem a zeleninou nebyl zavádět vůbec žádný topení. Tudíž jste se tam nemohl dostat normálním vchodem, to je s dveřmi. To za prvé. Za druhé jsme zjistili, že v posledních 4 měsících jste si bral neustále odpolední směnu. Takže od 12 do 14 hodin jste měl úplný volno. No a za třetí jsme se dozvěděli, že jste ohromně šikovnej. Že prý ze svý malý chatičky stavíte perfektní luxusní vilu. Tak jsem se vás chtěl zeptat, kde pak na to berete prostředky? Já jsem si šel do toho krámu pro prachy. Nejenom tam, co? A nejenom tam.
už to pustil. No, tak jsme z nejhoršího venku. Gratuluju. No, tak peníze. Jste šálo do šrajtofle. Moment! Moment. Já jsem se ho zapomněl na něco zeptat. Pane Kostelecký, prosím vás, kdy jste byl těch 14 dní? No, člověk přece taky musí jít na dovolenou, ne? Tak vy jste zrovna těch 14 dní měl dovolenou. No jasně, dovolenou. A proč jste se z té dovolené vrátil zrovna v pátek? Protože já potřeboval trochu peněz na hurdisky. Na co? Na hurdisky. Jo, na hurdisky. A proč jste tam nešel ve 12 hodin jako normálně? Proč jste tam šel až ve 2, čověče? Protože já chodil od kšeftu ke kšeftu, ale všechny byly uvnitř tak nějak zavřený. A tohle to byl první, který mi povolil potvora. Pane Kostelecký. Libore, dnes ti vzkazuju, že ta tvoje metoda to celý rozhodla. Jo, metoda, hurdistky. Při bombonek? Dobré. No, na to nebudete dík, ahoj. Teď máš ještě jeden.